Vážené dámy a páni, zaujmite prosím svoje miesta, o 5 minút začíname. Tak kamarádi, dneska vám ukážu teda ještě jeden takový také videjko, co jsem tady dělám se Citylem. Takže koukejte, tady mám hnědé pouzdro na Lugra, penulou osmičku. Tohle jsem si nechal ušít. Kůže to je taková broušená, vypadá, že je to z nějaké prašny. Kůžené prašny. A vidíte, tady je jiné kůže, tady tam má zase jiný odstín, jo. Tady mi chybí ještě, tohle je šité doma, tady mi chybí ještě cvoček, to přijde zkrátit, upravit, ale já to jdu zkusit načernit. Začneme odzadu. A teď uvidíte, vlastně si rukavice, uvidíme za jak dlouho to bude černé. Možná bude chtít dvě vrstvy. Ono to zaschne, dáme další a další. A pouzdro bude černé. To se pěkně vsaje. Super. Tady to je jiná kůže, to je hladká. Bude trošku trvat, než to tam vpije. Možná více vrstev budeme muset hodit. Začne to usychat. A uvidíme, kolik vrstev, než se to překryje. Než se to prostě překryje. No, tady ta je lepší, tady ta broušená saje. Tady ta hladka už je asi něčím natřená. To tež dejte na to pozor, jestli budete něco machlit, tak to tak už musí být čistá, přírodní, odmaštěná, nemůže tam být už nějaký olej, aby to prostě psalo. Aby to do toho vpilo, vidíte, to jde blbě. Možná jsem to měl technickým benzínem očistit, jestli už tam něco bylo. Uvidíme, kdyby to mělo jinou barvu, tak to vemu technickým a zkusím to ještě posundávat. Ale tady ta brouše dáme pěkně. No takže já si tak hraju. Tady s pistolkou. No tady ta je dobrá. Tady ta je hodně dobrá. Jsem mu říkal, já ten Citel jsem kdysi používal, no tak 10 roku víc, 15 roku zpátky, možná ještě víc. To když si jeden koupil a nás to zaujalo, že to tak pěkně černí a renovuje tu staré bundy. No tohle jde špatně, tohle nechce překrývat, já si myslím, že to bylo něčím napuštěné. Možná to bude chtít víc. Zaschnout víc a když to ještě nebude mít ten odstín, to už je nádherně černé, tak bych to obrousil nebo něco zdrsně a znovu bych to fuknul.
Tak vidíte, pouzdro je natřené, ošetřené sitilem, takže to dostalo jinou barvu. Myslím, že sitil je i v hněné barvě, bych kecal hněde, anebo i v číré, taková, že někdo nechce třeba barvit, ale tohle je klasický renovátor kůže, jak jsem vám ukazoval na rukavicích, je to na odřeniny. Schne to, vidíte, že to už schne, dalo by se říct, že už se to dá použít. Jo, akorát doporučuji, jak to budete machlit, tak ne na koberci, protože to jak vylejete, tak konec. Jo, kůže byla použita ze staré asi nějaké pracovní brašny. Takže myslím, že se to už nemusí, dokonce to překrylo i tady tu jinou kůži, tu hladkou. Vidíte, jak to překrylo. Takže ještě přijde, tady přijde takový cvoček, sedlařský, nic se to jmenuje. Mám ho objednaný, no bohužel ještě není. Musím zavolat paní, jestli už to došlo. Takže hodím cvoček. Ještě musím koupit pásek. Nevím, jestli použiju nějaký podobný. Myslím, že na burze prodávala ruské, že bych jenom přehodil německou přesku, že bych tam hodil na ten ruský pasek, uvidíme. Číňani mají i přesky vojenské jako repliky. No, takže víte, že to má díry, to je jako nějaké zbytkové kůže. No, takže tak nějak funguje sitil, je to opravdu výborné. Já to teď už moc jakože nepoužívám, protože já už kožené oblečení nemám. My už většinou jezdíme v textilním. Jo, ale kdysi se to používal, a to vydrží dlouho. To jak ošetříte, tak prostě to vydrží dlouho, pokud zase neuděláte vrýb, nepoškrabete to. Od toho je renovátor kůže. A myslím, že Danek kdysi to taky používal, jenže on to dal pryč, jenže víte, co udělal. On koženou bundu měl i kalhoty natřené takovým včelým voskem, jo, to je také vonavé, takový balzam, určitě to znáte. A on to měl tím natřené, jo, ta bunda se měla správně ty kalhoty očistit, odmastit jako nějakým přípravkem, já nevím, mydlovou vodou nebo něčím, prostě to splachnout a teprve na to hodit tady ten sitil, jo. Tím pádem se to hádalo, nevsalo to do té kůže a mu se to jak kdyby loupalo, jo? A nejhorší bylo třeba jak zmoklo. Takže nemůžete tady ten sitil dávat na kůži, která už je navoskována. Danek to nepochopil, natřel to a potom se loupal, jak kdyby měl lupenku. No, takže já jsem si udělal pěkné černé provedení, kde vidět rozdíl, tady je hladká kůže, vsalo to. A tady je ta broušena, ta z té brašny, co byla taková. No, tam dál už nebudu, mohl bych jako houbičkou nějakou houbičku vzít a dostat se tam až dole, ale to je zbytečné. Takže pouzdro bude hotové. Ještě chybí ten svoček. Tohle je pouzdro udělané z typu P. Co to je, 38 Luger, ten starší nebo novější, nevím, protože na 08 mají jinak zapínání, mají dole zapínání přesku klasickou a zásobník je tady ze předu. Jo, tohle je myslím starší typ pouzdra, tady přijde takový cvoček a zásobníky měli tady tak z boku a ono i ten na P08 je tak trošku jinak tvarovaný. No, takže to nevadí. Takže tak nějak to vypadá. Tak si mějte, takové krátké video jsem vám udělal, jak to prostě umí. No jo. A co budu dělat dál, nevím. No ještě něco mám přijít. Jo, budu dělat střenky. Dělají se mi na 3D tiskárně. Nechci tady ty použít. Budu tu dávat orličky. Ještě uvidím, jak to bude vypadat. Tohle zkouvám kvůli záruky, protože pistol je nová. Nechci nějak vrtat, možná se to trošku namaže. Nebudu dělat žádný tuning, žádné vybrušování, nic, jenom sundám střenky, dám si ty upravené a tyhle schovám. Tak jsem si nechal vyrobit na 3D tiskárně. No, takže.
Takže tralala. Ještě pásek, kalhoty, boty. No a kompas bude hotový. Potom ještě zkrátím pro toho cvočku, já teď nevím. Teď nevím, kde to ještě potom zkrátím, musím podle fotek asi zhruba v kterých místech to bylo a tralala, jo. No, vidíte, že už je to suché, můžu sundat rukavice, už to můžete nosit. Se mějte a zase někdy.